Vážení přátelé, v našem kurzu Matematika všem jsme ve třetí kapitole, kterou jsme nazvali speciální funkce, a osmý odstavec věnujeme exponenciálním funkcím, přesněji obecné exponenciální funkci. No a budeme v tomto odstavci pokračovat, uvedeme si příklad na exponenciální rovnice, přesněji na rovnice, které obsahují exponenciální funkce. Dále si uvedeme příklady na určení průsečíku grafu funkce, která obsahuje exponenciální funkci se souřadnicovými osami. Dále vypočteme průsečíky grafu funkcí, které obsahují funkce exponenciální. Dále budeme řešit exponenciální nerovnice, to znamená nerovnice, které obsahují exponenciální funkce. Příklad 21. V množině všech reálných čísel velké R vyřešíme rovnice za A. 5 krát 4 umocněno na x plus první, to celé minus 4 umocněno na x plus druhou, rovná se 4 na x minus první, to celé plus 240. A za B rovnici 3 na druhou krát 27 umocněno na 2 krát závorka x minus 1, konec závorky, to celé rovno 81 umocněno na x. Takže za A, pokud si vezmeme rovnici 5 krát 4 na x plus první, minus 4 na x plus druhou, rovná se 4 na x minus první, to celé plus 240. 4 na x plus první můžeme vyjádřit jako 4 na x krát 4 na první, takže 4 na x krát 4. 4 na x plus druhou můžeme vyjádřit jako 4 na x krát 4 na druhou. A 4 na x minus první můžeme vyjádřit jako 4 na x krát 4 na minus první, takže 4 na x krát 1 čtvrtina. Takže dostáváme ekvivalentní rovnici 5 krát 4 krát 4 na x, to celé minus 4 na x krát 4 na druhou, rovná se 4 na x krát 1 čtvrtina, to celé plus 240. Výrazy ze 4 na x dáme na levou stranu a vytkneme 4 na x. Dostáváme 4 na x krát závorka 20 minus 16 minus 1 čtvrtina, konec závorky, rovná se 240. 20 minus 16 jsou 4, když to dáme na společnou zlomkovou část, takže dostáváme 16 minus 1 lomeno 4. Takže dostáváme na levé straně 4 na x krát 15 čtvrtin, to se rovná 240. Celou rovnici vydělíme 15 a vynásobíme 4 a dostáváme ekvivalentní rovnici 4 na x rovná se 4 na třetí. Na obou stranách rovnice máme stejné základy exponenciální funkce, takže i exponenty musí být stejné, takže to je ekvivalentní x rovná se 3. Tedy rovnice má množině všech reálných čísel právě jedno řešení x rovná se 3. Za B, co se týká rovnice 3 na druhou krát 27 umocněno na 2 krát závorka x minus 1, konec závorky, rovná se 81 na x. 27 vyjádříme jako 3 na třetí, 81 jako 3 na čtvrtou. Dostáváme rovnici 3 na druhou krát závorka, 3 na třetí, konec závorky, to celé umocněno na 2 krát závorka x minus 1, konec závorky, a to celé se rovná 3 na čtvrtou, to celé na x. Takže to je ekvivalentní 3 umocněno a v exponentu je 2 plus 6 krát závorka x minus 1, konec závorky. To celé se rovná 3 umocněno na 4x. To je ekvivalentní, když upravíme exponent na levé straně. 3 umocněno na 6x minus 4 rovná se 3 umocněno na 4x. Základy jsou stejné, takže to je ekvivalentní, že se musí rovnat i exponenty. 6x minus 4 se rovná 4x, takže 2x se rovná 4 a to je ekvivalentní x rovná se 2. Tedy rovnice má množině všech reálných čísel právě jedno řešení x rovná se 2. Příklad 22.
Pro funkci fx definovanou předpisem pro všechna reálná čísla x je fx rovno 2x 5 umoceno na 1 minus 2x, to celé minus 50. Vypočteme souřadnice průsečíků grafu funkce fx se souřadnicovými osami. Za a s osou x, protože osa x má rovnici y rovná se 0, řešíme rovnici fx rovná se 0. To znamená, v naší úloze jde o rovnici 2x 5 umocněno na 1 minus 2x, to celé minus 50 rovná se 0. Tedy 2x 5 umocněno na 1 minus 2x minus 50 rovná se 0. Trochu to upravíme, 50 přebereme na pravou stranu, takže dostáváme rovnici 2x 5 umocněno na 1 minus 2x, to celé se rovná 50, celou rovnici vydělíme dvěma. Takže 5 umocněno na 1 minus 2x rovná 25 a to je ekvivalentní 5 na 1 minus 2x rovná se 5 na druhou. Zase máme stejné základy, takže exponenty se musí rovnat. Dostává rovnici 1 minus 2x rovná se 2, takže to je minus 2x rovná se 1, takže x se rovná minus 1 polovině. Tudíž průsečík grafu funkce fx osou x je bod o souřadnicích minus 1 polovina 0. Se týká průsečíku s osou y, protože osa y má rovnici x rovná se 0, spočteme f v bodě 0. Ale f v bodě 0 je 2x 5 umocněno na 1 minus 2x 0, to celé minus 50. Takže se 2x 5 na první, takže 2x 5 to je 10, takže 10 minus 50, to se rovná minus 40. Tudíž průsečík grafu funkce fx osou y je bod o souřadnicích 0 minus 40. Příklad 23. Pro funkci fx definovanou předpisem pro všechna reálná čísla x je fx rovno 5x 10 na minus x na druhou, to celé minus 1 polovina. Vypočteme souřadnice průsečíku grafu funkce fx se souřadnicovými osami. Zase s osou x, protože osa x má rovnici y rovná se 0, řešíme rovnici fx rovná se 0. V našem případě jde o rovnici 5x 10 umoceno na minus x na druhou, to celé minus 1 polovina rovná se 0. Tedy 5x 10 umoceno na minus x na druhou minus 1 polovina se rovná 0, takže to je 5x 10 umocněno na minus x na druhou, to celé se rovná 1 polovině, celou rovnici vydělíme 5, dostává ekvivalentní rovnici 10 umocněno na minus x na druhou se rovná 1 desetině, a to je ekvivalentní 10 na minus x na druhou se rovná 10 na minus první. Máme stejné základy, takže exponenty se musí rovnat, takže dostává rovnici minus x na druhou se rovná minus 1, to je ekvivalentní rovnici x na druhou se rovná 1 a to je ekvivalentní rovnici x rovná se 1 nebo x rovná se minus 1. Tudíž graf funkce fx má s osou x právě dva různé průsečíky a to jsou body minus 1, 0 a 1, 0. Za b s osou y spočteme f bodě 0, ale f bodě 0 je 5x 10 na minus 0, to minus 1 polovina, 10 na minus 0, to je to tež jako 10 na 0, to 10 na 0, to je jednička, 5x 1 je 5, takže dostane 5 minus 1 polovina, to je 10 minus 1, to celé omeno 2, takže to je 9 polovin. Tudíž průsečík grafu funkce fx osou y je bod o souřadnicích 0, 9 polovin. Příklad 24. Funkce fx a gx jsou definovány předpisy. Pro všechna reálná čísla x je fx rovno 3 umocněno na x plus první minus 8 a gx se rovná 3 umocněno na x minus první, to celé plus 16. Vypočteme souřadnice průsečíků, případně průsečíků grafů funkcí fx a gx a určíme, zda tento průsečík, případně průsečíky, je vnitřním bodem prvního, druhého, třetího nebo čtvrtého kvadrantu. Řešíme rovnici fx rovná se gx, abychom určili x souřadnici průsečíku grafu těchto funkcí. Tady jde o rovnici 3 na x plus první,
to celé minus 8 se rovná 3 na x minus 1 to celé plus 16. Dostáváme tedy 3 na x plus 1 to celé minus 8 se rovná 3 na x minus 1 to celé plus 16. 3 na x plus 1 můžeme vyjádřit jako 3 na x krát 3 na 1, takže 3 na x krát 3. 3 na x minus 1 můžeme vyjádřit jako 3 na x krát 3 na minus 1, takže 3 na x krát 1 třetina. Výrazy z 3 na x převedeme na levou stranu, osmičku převedeme pro změnu na pravou stranu, takže dostáváme 3 na x krát 3 minus 3 na x krát 1 třetina rovná se 8 plus 16, takže 24. Takže to je, pokud vytkneme 3 na x krát závorka, 3 minus 1 třetina, konec závorky, rovná se 24. Ten ekvivalentní 3 na x krát 8 třetin rovná se 24. Celou rovnici vydělíme 8 a vynásobíme 3, takže dostáváme 3 na x rovná se 9, což je ekvivalentní 3 na x rovná se 3 na druhou, to je ekvivalentní x rovná se 2. Takže máme x souřadnici průsečíku, musíme spočítat y souřadnici, tedy druhou souřadnici průsečíku, spočteme f bodě 2. Takže to je 3 umocněno na 2 plus 1, to celé minus 8, to se rovná 3 na třetí minus 8, to je 27 minus 8 a to je 19. Pro kontrolu spočteme i g v bodě 2, takže to je 3 umocněno na 2 minus 1, to celé plus 16, to je 3 na první plus 16, takže 3 plus 16 a to je 19. Vyšlo to stejně, takže tím máme ověřeno, že jsme spočítali dobře xovou souřadnici. Tedy grafy funkcí fx a gx mají právě jeden průsečík, kterým je bod o souřadnici 2, 19. Protože xová a yová souřadnice jsou kladné, jde o vnitřní bod prvního kvadrantu. Příklad 25. Funkce fx a gx jsou definovány předpisy. Pro všechna reálná čísla x je fx rovna 4 krát závorka 5 umocněno na x minus 2, to celé minus 6, konec závorky. A gx je rovno 5 umocněno na x minus 1 krát minus 1 plus 21. Vypočteme souřadnice průsečíku, případně průsečíků grafu funkcí fx a gx a určíme za tento průsečík, případně průsečíky, je vnitřním bodem prvního, druhého, třetího nebo čtvrtého kvadrantu. Řešíme rovnici fx rovná se gx, abychom učili xovou souřadnici průsečíku. Tedy jde o rovnici 4 krát závorka 5 umocněno na x minus 2, to celé minus 6, konec závorky, rovná se minus 5 umocněno na x minus 1, to celé plus 21. Takže dostáváme 4 krát závorka 5 umocněno na x minus 2, minus 6, konec závorky, se rovná minus 5 umocněno na x minus 1, to celé plus 21. 5 na x minus 2 můžeme vyjádřit jako 5 na x krát 5 na minus 2, znamená 5 na x krát 1 lomeno 5 na 2, takže 5 na x krát 1 lomeno 25. Na levé straně roznásobíme 4, takže dostáváme 4 lomeno 25, to celé krát 5 na x minus 24. 5 na x minus 1 můžeme vyjádřit jako 5 na x krát 5 na minus 1, takže 5 na x krát 1 pětina, takže dostává minus 1 pětina krát 5 na x, to celé je plus 21. Na levou stranu máme všechny výrazy z 5 na x, takže dostáváme 5 na x krát závorka 4 lomeno 25 plus 1 pětina, konec závorky, to se rovná 45. Takže na levé straně dostáváme 5 na x krát 9 lomeno 25, to celé se rovná 45. Celou rovnici vydělíme 9 a vynásobíme 25.
5 na x to 17, 5 krát 25, takže to je 125. 125 je ale 5 na třetí, takže dostává ekvivalentní rovnici 5 na x to 17, 5 na třetí. Máme stejné základy, takže exponenty se musí rovnat, takže to je ekvivalentní x rovná se 3. Vypočteme druhou souřadnici průsečíku, takže dostáváme f bodě 3 se rovná 4x, závorka 5 umocněno na 3 minus 2, to co je minus 6, konec závorky. 5 na 3 minus 2 je 5 na první, takže 5, 4x 5 je 20, 4x 6 je 24, takže dostane, že f bodě 3 je 20 minus 24, takže to se rovná minus 4. Pro kontrolu g v bodě 2 je minus 5 umocněno na 3 minus 1, to co je plus 21, to je minus 5 na druhou plus 21, to je minus 25 plus 21, to je minus 4, takže by šlo to stejně. Spočítali jsme dobře i celou souřadnici. Tudíž grafy funkcí fx a gx mají právě jeden průsečík, kterým je bod o souřadnicích 3 minus 4. Protože xová souřadnice je kladná, yová souřadnice záporná, jde o vnitřní bod čtvrtého kvadrantu. Příklad 26. Množení všech reálných čísel velké R vyřešíme na rovnice za A. 4x 3 umocněno na x plus první minus 3 umocněno na x minus první je menší nebo rovno 315. Za B 16 umocněno na 3x minus 2, to celé minus 2x 8 na x je menší než 0. Takže vezmeme první na rovnici, 4x 3 na x plus první minus 3 na x minus první je menší nebo rovno 315. 3 na x plus první můžeme vyjádřit jako 3 na x krát 3 na první, takže 3 na x krát 3. 3 na x minus první můžeme vyjádřit jako 3 na x krát 3 na minus první, takže 3 na x krát 1 třetina. Takže dostává ekvivalentní nerovnici 4x 3 krát 3 na x, to celé minus 3 na x krát 1 třetina je menší nebo rovno 315. Na levé straně bychom měli 3 na x, takže dostává 3 na x krát závorka 12 minus 1 třetina, konec závorky, je menší nebo rovno 315. Takže to je ekvivalentní 3 na x krát 35 lomeno 3, to celé menší nebo rovno 315. Celou rovnici vydělíme 35, že 315 je 9 krát 35. Takže a dále celou rovnici vynásobíme 3, dostáváme 3 na x je menší nebo rovno 3 na třetí. Máme stejné základy, základ je větší než 1, takže tato funkce je rostoucí, takže pro argumenty platí stejná nerovnice, takže to je ekvivalentní x je menší nebo rovno 3. Všechna řešení nerovnice množiny všech reálných čísel jsou x patřící do intervalu minus nekonečno 3, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Za B. Se týká nerovnice 16 umocněno na 3x minus 2. To celé minus 2x 8 na x to je menší než 0. Nejprve upravíme jako 16 umocněno na 3x minus 2. To celé menší než 2x 8 na x to. 16 vyjádříme jako 2 na čtvrtou, 8 vyjádříme jako 2 na třetí. Takže dostáváme 2 na čtvrtou, to celé umocněno na 3x minus 2 je menší než 2x. 2 na třetí, to celé umocněno na x. Takže to je ekvivalentní. 2 umocněno na 4x, závorka 3x minus 2, konec závorky, to celé je menší než 2 umocněno na 3x plus 1. Exponentu na levé straně to roznásobíme, takže dostává ekvivalentní nerovnici 2 umocněno na 12x minus 8 je menší než 2 umocněno na 3x plus 1. Základ je větší než 1, takže tato funkce rostoucí, takže pro exponenty musí platit stejná nerovnice, takže 12x minus 8 je menší než 3x plus 1.
té ekvivalentní nerovnici 9x je menší než 9, té ekvivalentní nerovnici x je menší než 1 a té ekvivalentní tomu, že x patří do otevřeného intervalu minus nekonečno 1. Tedy všechno řešení nerovnice množině všech reálných čísel jsou x patřící do otevřeného intervalu minus nekonečno 1. Příklad 27. V množině všech reálných čísel velké R vyřešíme nerovnice za A. Zlomek, kde v čitateli je 3 umocněno na 5x plus 2, ve jmenovateli 3 umocněno na 1 minus 2x. A tento zlomek je menší nebo roven 3. Za B 4 lomeno 25, to celé umocněno na x plus 3 krát 125 lomeno 8, to celé umocněno na x. No a tento součin je menší než 5 polovin. Takže co se týká nerovnice A, zlomek 3 na 5x plus 2, to celé lomeno 3 na 1 minus 2x, a tento zlomek je menší nebo roven 3. No, 3 na 5x plus 2 je menší nebo rovno 3 krát 3 na 1 minus 2x. Takže to je 3 na 5x plus 2 je menší nebo rovno 3 na 2 minus 2x. Základ této exponenciální funkce je větší než 1, takže tato funkce je rostoucí, takže pro exponent platí stejná nerovnice, takže to je 5x plus 2 je menší nebo rovno 2 minus 2x. To je ekvivalentní nerovnici 7x je menší nebo rovno 0 a to je ekvivalentní nerovnici x je menší nebo rovno 0. A to je ekvivalentní tomu, že x patří do intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. To znamená, všechno řeší nerovnice množině všech reálných čísel jsou x patřící do intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Za B se týká nerovnice 4 lomeno 25, to celé umocněno na x plus 3 krát 125 lomeno 8, to celé umocněno na x. No a to celé je menší než 5 polovin. To je ekvivalentní 4 lomeno 25, můžeme vyjádřit jako 2 pětiny, to celé na druhou. Takže jsou 2 pětiny umocněné na druhou, to celé na x plus 3, to celé krát 2 pětiny umocněné na minus 3, to celé na x. Je menší než 2 pětiny, to celé na minus 1. To je ekvivalentní. 2 pětiny na 2x plus 6 krát 2 pětiny na minus 3x je menší než 2 pětiny na minus 1. To je ekvivalentní, když na levé straně necháme základ a sečteme exponenty, minus x plus 6 je v exponentu základ je 2 pětiny, je menší než 2 pětiny umocněno na minus 1. Tato exponenciální funkce, to znamená funkce o základu 2 pětiny, je klesající, že? Protože základ je mezi 0 a 1, tedy větší než 0 a menší než 1. Proto pro exponenty se nerovnice otočí a dostává nerovnice minus x plus 6 je větší než minus 1. To je ekvivalentní nerovnici x je menší než 7. A to je ekvivalentní tomu, že x patří do otevřeného intervalu minus nekonečno 7. Všechna řešení nerovnice množině všech reálných čísel jsou x patřící do otevřeného intervalu minus nekonečno 7. Příklad 28. Množině všech reálných čísel velké R vyřešíme nerovnice za A. 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 umocněno na x, a to celé je menší nebo rovno minus 4. Za B 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 umocněno na x je menší než minus 4. Za C 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 umocněno na x je větší nebo rovno minus
d 4 krát 2 umocněno 2x minus 17 krát 2 umocněno x je větší než minus 4. Že jo, levé strany nerovnic jsou stejné, pravé strany nerovnic jsou stejné, liší se pouze znamenka nerovnic. Proto budeme řešit nejprve rovnici 4 krát 2 na x minus 17 krát 2 na x rovná se minus 4. To je 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x plus 4 rovná se 0. 2 na 2x můžeme vyjádřit jako 2 na x to celé na druhou. Proto budeme volit substituci y se rovná 2 na x. Takže po substituci y rovná se 2 na x dostáváme kvadratickou rovnici. 4 krát y na druhou minus 17 krát y plus 4 rovná se 0. Její diskriminant je d se rovná minus 17 se na druhou minus 4 krát 4 krát 4. To je 289 minus 64 a to je 225. Řešení rovnice jsou y se rovná zlomku, kde v čitateli je 17 plus druhá odmocněnost 225, ve jmenovateli 2x4. To se rovná zlomku, kde v čitateli je 17 plus 15, ve jmenovateli 8. 17 plus 15 je 32, takže máme 32 lomeno 8 a to se rovná 4. Druhé řešení y se rovná zlomku, kde v čitateli je 17 minus druhá odmocnost 225, ve jmenovateli 2x4. Takže dostážete 17 minus 15, to celé lomeno 8, to je 2 lomeno 8 a to je 1 čtvrtina. Použijeme substituci a dostáváme 2 na x se rovná 4 a 2 na x se rovná 1 čtvrtině. Takže to můžeme přepsat, že to je 2 na x se rovná 2 na druhou a 2 na x se rovná 2 na minus druhou. Základy se rovnají, tak se musí rovnat exponenty, takže x se rovná 2 a x se rovná minus 2. Rovnice má množině všech reálných čísel dvě různá řešení, x rovná se 2 a x rovná se minus 2. Body 2 a minus 2 dělí reálnou osu na tři části, na intervaly minus nekonečno, minus 2, minus 2, 2 a 2 nekonečno. No a my budeme zjišťovat v těchto intervalech znamení funkce 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x plus 4. Protože v každém z těchto intervalů je tento výraz stále kladný nebo stále záporný, stačí vybrat jedno reálné číslo. Takže si uděláme standardní tabulku. Za prvé funkční hodnota funkce 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x plus 4 bodech minus 2 a 2 se rovná 0. No a teď, pokud si vezme interval minus nekonečno minus 2, v něm bod minus 3, dostane 4 krát 2 na minus 6 minus 17 krát 2 na minus 3 plus 4. To se dá vyjádřit jako 1 minus 34 plus 64, to je kladné číslo, nejmenovatel je 2 na čtvrtou, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné, takže v tomto intervalu i tento výraz kladný. V intervalu minus 2, 2 vezme bod 0, 2 na 0 je jednička, takže to máme 4 minus 17 plus 4, to je záporné číslo. A v intervalu 2 nekonečno vezmeme trojku, dostáváme 4 krát 2 na 6 minus 17 krát 2 na 3 plus 4, to je 256 minus 136 plus 4, takže to je kladné číslo. Takže teď už můžeme psát řešení jednotlivých nerovnic, jo, protože za A 4 krát 2 na x minus 17 krát 2 na x je menší nebo rovno minus 4, to je ekvivalentní 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x plus 4 je menší nebo rovno 0. No, víme, že tato funkce je záporná pod intervalem minus 2, 2, musíme k tomu přidat krajní body, takže to je právě to, když x patří do uzavřeného intervalu minus 2, 2.
za B 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x, to je menší než minus 4. C ekvivalentní 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x, to je menší než 0. No a to je zcela jistě ekvivalentní tomu, že x patří do otevřeného intervalu minus 2, 2. Za C 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x, to je větší nebo rovno minus 4, to je ekvivalentní 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x, to plus 4 je větší nebo rovno 0. Takže řešením jsou všechna x ze sjednocení intervalu. Minus nekonečno minus 2, kde tento interval je zleva otevřený, zprava uzavřený, sjednoceno s intervalem 2 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Za D 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x, to je větší než minus 4. To je ekvivalentní 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x, to plus 4 je větší než 0. No a to je ekvivalentní tomu, že x patří do sjednocení intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 2, sjednocený s otevřeným intervalem 2 nekonečno. No a teď to shrňme. Takže za A 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x, to je menší nebo rovno minus 4, to je ekvivalentní x patří do uzavřeného intervalu minus 2, 2. Za B 4 krát 2 umocněno na 2x minus 17 krát 2 na x, to je menší než minus 4, to je ekvivalentní x patří do otevřeného intervalu minus 2, 2. Za C 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x, to je větší nebo rovno minus 4, to je ekvivalentní, x patří do sjednocení interval minus nekonečno minus 2, který je zleva otevřený, zprava uzavřený, sjednocený s intervalem 2 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. A za D 4 krát 2 na 2x minus 17 krát 2 na x, to je větší než minus 4, to je právě ten, když x patří do sjednocení intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 2, sjednoceno s otevřeným intervalem 2 nekonečno. Příklad 29. Množně všech reálných čísel velké R vyřešíme na rovnice. Za A 8 krát 1 čtvrtina na x tou, minus 17 krát 1 polovina na x tou, je menší nebo rovno minus 2. Za B 8 krát 1 čtvrtina umocněna na x tou, minus 17 krát 1 polovina na x tou, je menší než minus 2. Za C 8 krát 1 čtvrtina na x tou, minus 17 krát 1 polovina na x tou, je větší nebo rovno minus 2. A za D 8 krát 1 čtvrtina na x tou, minus 17 krát 1 polovina na x tou, je větší než minus 2. Opět nejprve budeme řešit rovnici 8 krát 1 čtvrtina na x tou minus 17 krát 1 polovina na x tou se rovná minus 2, to je ekvivalentní rovnici 8 krát 1 polovina na x tou, to celé na druhou, minus 17 krát 1 polovina na x tou plus 2 rovná se 0. Zvolíme substituci y rovná se 1 polovina na x tou a po této substituci dostane kvadratickou rovnici 8 krát y na druhou minus 17 krát y plus 2 rovná se 0. Její diskriminant je d rovná se minus 17 c na druhou minus 4 krát 8 krát 2, to je 289 minus 64 a to je 225. Řešení rovnice jsou y c rovná zlomku, kde čitatel je 17 plus 2 odmocnost 225 ve jmenovateli 2 krát 8. To se rovná zlomku, kde čitatel je 17 plus 15 ve jmenovateli 16, takže to je 32 lomeno 16 a to se rovná 2. Druhé řešení y se rovná zlomku, kde v čitateli je 17 minus 2 odmocnost 225 ve jmenovateli 2 krát 8, takže to je rovno zlomku, kde v čitateli je 17 minus 15 ve jmenovateli 16, takže to je 2 lomeno 16, což je 1 osmina. Takže tato rovnice má dvě řešení, y rovná se 2 a y rovná se 1 osmině. No a teď zase se vrátíme k substituci. Dostáváme 1 polovina
na x rovná se dvěma a jedna polovina na x se rovná jedné osmině. Takhle dostáváme jedna polovina na x se rovná jedna polovina na minus první a jedna polovina na x se rovná jedna polovina na třetí. Základy jsou stejné, takže se musí rovnat i exponenty, takže tato rovnice má dva kořeny x rovná se minus 1 a x rovná se 3. Takže rovnice má množně všech reálných čísel, dvě různá řešení x rovná se minus 1 a x rovná se 3. Že zase body minus 1 a 3 dělí ráno 8 na 3. Části na interval minus nekonečno minus 1 na interval minus 1, 3 na interval 3 nekonečno. A my budeme zjišťovat znamení výrazu 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina na x plus 2. Zase v každém z těchto intervalů bude stačit vybrat jeden bod, abychom zjistili znamení. Takže si nakreslíme tabulku. Minus 1 a 3 jsou nulové body tohoto výrazu, takže zde tato funkce nabývá hodnoty 0. V intervalu minus nekonečno minus 1 vezmeme minus 2, takže dostáváme 8 krát 4 na druhou, minus 17 krát 2 na druhou plus 2. Takže to je 126 minus 68 plus 2, což je kladné číslo. V intervalu minus 1, 3 vezme 0, 1 čtvrtina na 0 to je 1 polovina na 0 to je 1, takže 8 minus 17 plus 2 je číslo záporné. A v intervalu 3 nekonečno vezmeme 4. 8 krát 1 čtvrtina na 4, minus 17, 1 polovina na 4 plus 2. Je 1 lomeno 2 na 5, minus 17 lomeno 2 na 4 plus 2, to je 1 minus 34 plus 64, to je kladné číslo, lomeno 32. Takže máme podíl dvou kladných čísel, to je číslo kladné. Takže můžeme přistoupit k našim nerovnicím. Takže za A. 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina x je menší nebo rovno minus 2. To je právě tedy, když 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina x plus 2 je menší nebo rovno 0. A to je právě tedy, když x patří do uzavřeného intervalu minus 1, 3. Za B. Se týká nerovnice 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina na x je menší než minus 2. To je ekvivalentní nerovnici. 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina x plus 2 je menší než 0. A řeším této nerovnice jsou všechna x patřící do otevřeného intervalu minus 1, 3. Za C. 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina x je větší nebo rovno minus 2. To je ekvivalentní nerovnici 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina na x plus 2 je větší nebo rovno 0. A řeším této nerovnice jsou všechna x ze sjednocení intervalu. Interval minus nekonečno minus 1, který je zleva otevřený, zprava uzavřený, sjednocený s intervalem 3 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Za D. Se týká nerovnice 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina x je větší než minus 2, to je ekvivalentní nerovnici 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina na x plus 2 je větší než 0. A řešení jsou všechna x ze sjednocení intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 1, sjednoceno s otevřeným intervalem 3 nekonečno. No a teď to shaďme. Za A 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina na x je menší nebo rovno minus 2 a právě tedy, jestliže x patří do uzavřeného intervalu minus 1, 3. Za B 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina na x je menší než minus 2, to je právě tedy, pokud x patří do otevřeného intervalu minus 1, 3. Za C 8 krát 1 čtvrtina na x minus 17 krát 1 polovina x je větší nebo rovno minus 2.
To je právě to, když x patří do sjednocení intervalů. Interval minus t konečno minus 1, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Sjednocený s intervalem 3 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Na zadě 8 krát 1 čtvrtina na x to minus 17 krát 1 polovina na x to je větší než minus 2. To je právě tedy, pokud x patří do sjednocení intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 1, sjednocená s otevřeným intervalem 3 nekonečno. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.